Čau, já jsem Ondra. Čau, já jsem Matěj. A dneska vás vítáme u videa z venkovního prostředí, protože Matěj... V Kauflandu jdeme nakoupit potraviny. Je jedno, jaký to je obchod, jako dneska jsme si vybrali Kaufland, není to žádná spolupráce, reklama, nic takového. Dneska jsme se totiž rozhodli udělat dobrý skutek, Matěj, protože co jdeme dělat a kam jedeme? Ty potraviny tady nakoupíme dneska, dáme to takové veřejné ledničky, kde vlastně chodí lidi, co nemají většinou peníze nebo jsou nepřizpůsobilí si vlastně jídlo koupit a lidi vám tam můžou normálně dávat jakékoliv potraviny, možná jako i pitiny, přesně jak tam je. Ano, tam je to lednička vlastně, protože dá se to říct tak, že všechno, co máte vy doma v ledničce, tam může být, takže my jsme se rozhodli nakoupit víceméně všechno možné z toho oddělení, kde jsou jako lednice v obchodě. Jo, všechno, buď zmražené pití, které můžou být jogurty a tak dál. A ještě tam je nahoře taková jenom skříňka, prostě jak máš normálně špajsku, takové normální prostě věci. Takže možná nakoupíme i něco takového. My už se vrhneme přímo do Kauflandu. Jak říkám, není to opravdu dneska žádná reklama. Ukážeme vám přímo záběry z Kauflandu, ne že byste neznali, jak vypadá Kaufland, ale ať toho něco mají. A jinak Ondro, ty už z té lednice byl? No, já jsem se tam byl podívat, jestli ta lednička vůbec existuje. Byli jsme tam asi, už je to nějaká doba, možná 3-4 týdny zpátky, možná i díl. Byly tam nějaké chleby, to bylo jediné, co tam bylo, ale hlavně jsem potřeboval vidět, jestli ta lednička existuje, protože jsem si ty informace hledal na netu a poslední záznam tam byl z roku 2017, takže víš, jak je rok 2022, nebyl jsem si úplně jistý. Takže vydejte určitě like na toto video, pokud se vám bude líbit, můžete mě odebírat a my už jdeme na to. Samozřejmě nemůžeme úplně řvát, jsme v obchodě, to jste asi pochopili. Každopádně už jsme tady v tom oddělení. Nevím, jestli to bude slyšet, protože tady ty mrazničky hůčí a tak dál. Každopádně tady to máme, jo. První jogurty, které bych chtěl vzít, nejspíš. Vezmu asi tady olmíka. Takhle bereme 3 olmíky a jdeme dál. Samozřejmě i tady tyhle klasické dezerty, to asi znáte, vezmeme takhle 2. Jako další bereme teda 2 smetany. Nevím, jestli to někdo úplně využije, ale budu doufat, že jo, jsou to normální 12%. Líčky momentálně se vrhneme na síry, vezmeme nějaké tavené síry a jdeme na to. Líčky, takže vezmeme jeden tento tavený sír. Máme tady do košíku, máme i ostatní věci a dále se vrhneme na něco našího zase. Líčky, ty vezmeme ještě tady kamembert nebo hermelín, já tomu moc nerozumím tyhle tím plísivým sírům, ale aspoň ještě nějaká věc. Jinak pokud byste se divili, proč nemáme ty roušky, samozřejmě máme takhle připravené, kdyby náhodou něco, ale aby nám šlo rozumět, tak jsme si je dali trošku dolů. Normálně ty roušky nebo respirátory prostě nosíme, takže se nemusíte bát. Jdeme k dalšímu stanovišti. Bude to i pití, bude tam i jídlo, bude tam toho ještě trošku víc, nechte se překvapit. Možná si teď řeknete, že to není úplně zdravé, ano, ale lidi to prostě pijou, mají to rádi a já jsem to upřímně ještě neviděl, je to tady asi, nevím, jestli úplně nová, ale podle mě novější Kofola meruňková, takže tu bereme aspoň jednu a dáme ji tam taky. Ještě jsem tady natrefil ve slevě na 3 pití vedle sebe, Mountain Dew, Mirinda, Matěj ještě? A 7up. Ano, 7up, taková trojice, takže to samozřejmě taky vezmeme. A jako poslední pití, které dneska vezmeme, je tady taky opět v akci. Tady v tom Kaufu je všechno v akci, mi přijde. Multivitamin, samozřejmě fruit drink. Není to značka, je to prostě K-klasik, normálně od Kauflandu. Takže to je poslední pití a my se vrhneme na další, asi takové předposlední stanoviště. Vědičky, tak vám tady ještě nějaký salám, zrovna třeba uherák. Se říká herák, není uherák. A ještě tady třeba šunku, tady tuhletu švarcvalskou. Nevím, jak se prostě čte, ale nějaké salámy se rozhodně hodily k narohlík. Matěj, znamená to teda, že vlastně ještě koupíme i pečivo? Rozhodně ano. Jelikož jsem říkal, že to není vlastně jenom lednička, že tam je i špajska, tak si myslím, že by si tam teoreticky mohli dát ty rohlíky. Ano, mohli by být i v té lednici, jako aby zmrzly, ale to by byl lepší asi mrazák. Každopádně doufám, že třeba do dne nebo do 2 dnů to někdo sní, aby s tím... Ne, že nebyl problém, protože těm lidem to většinou nevadí, že je to třeba víc gumové a tak dál, ale já si myslím, že se tam pohybuje více lidí, takže určitě to zmizne hodně rychle, teda aspoň doufám. Takže lidičko, tady jsme tady u rohlíků, máme jich 10, to podle mě bude stačit a pozveme se potom dále. Tak Matěj už to zadělává, Matěj 10 teda? 10 rohlíků, no. Dobře. Těch tukových. Ano, klasické rohlíčky a... My jdeme dál. Jsme na předposledním místě, pak už se vrhneme do té ledničky. Máme tady majky, takže taky v akci, samozřejmě, jak říkám, myslím si, že to se taky hodí na to pečivo, takže vezmeme asi 3. Je možná jakoby pravda, že jsme vzali málo těch rohlíků, málo toho pečiva, ale já si myslím, že někdo třeba pečivo si dokáže obstarat, to jsme tam dali jenom prostě, aby se neřeklo. Tady tohle už je trošku dražší než třeba to pečivo a někdo si to rád dá, takže bereme 3 a jdeme na
vlastně poslední místo, na poslední jakoby stanoviště, dá se říct. Vždycky jsme na poslední stanovišti a dlouho jsme se rozhodovali, jestli vezmeme něco sladkého nebo slaného, ale nakonec jsme se po dlouhém rozhodování rozhodli pro sladké. Je tady, vidíte, že tady to je. Máte nějaká hříška tam právě vzadu, je to sladké. A Matěj, teda proč sladké? Nevím, protože tam třeba můžou být nějaké rodiny s dětmi, které si nemůžou dovolit nějaké sladké a věřím, že po nějaké situace třeba by se hodila nějaká sladkost na zub. A já si samozřejmě myslím, že pokud jako ty děti a tak dál mají normální ústní hygienu pořádnou, tak není problém si nějaké sladké dát. Přesně tak. No. Matěj? Tak vy máme třeba dvě? Ale jo, vem. Tak jo? Kdybytka, výborná věc. Jdeme dál. Bompary. Ano. Tady máme ještě nějaké oříšky v čokoládě. Ano. A ještě něco, Matěj? Ještě jednu věc. A máme ještě asi dvě lízátka. Klasika Chupa Chups. A rozhodli jsme se pro takový bonus a teď vám to ukážeme. Aby se neřeklo, že jsme to nezakončili něčím zdravým, tak jsem si říkal, nebo aspoň teoreticky jako zdravým, tak vezmeme několik myslí tyčinek. Třeba tady meruňka, jahoda, samozřejmě všechno v jogurtu a asi poslední tady a brusinko malinovou. Tady to jsem neřekl, to je samozřejmě borůvka, takže bereme tady tyhle čtyři a jdeme na místo. Takže lidičky, vypadá to momentálně takhle, my jdeme ten nákup zaplatit a hurá s Matějem do ledničky. Takže my už jsme na místě, jsme Ostrava Fifejdy. Ano. A za náma, pokud Matěj ustoupí, trošku tamhle vzadu, nevím, jestli to bude vidět, trošku to přiblížím, je už ta daná lednička, kam jdeme. Tady mám ještě účtenku z toho Kauflandu, abyste viděli, že jsme všechno skutečně koupili. Dohromady nás to stalo dneska 420 korun. Tady pokud se chcete podívat na ten seznam, ještě nějak. Tak to přibližte a teda stopněte. Ano, stopněte si to a můžete se podívat. No a my už tou plnou taškou, Matěj, si vezme ženom, ukážeš? No, je pěkně těžká. Jakoby, hlavně ty pití jsou na tom fakt jako těžké, jak vidíte, je to plný. Samozřejmě ty pití jsou dole, protože že jo, to se hodí prostě dolů, ty jogurty a tak jsou nahoře a my asi jdeme. Na to. Takže jdeme. Než začneme ještě otevírat tu lednici a dávat tam ty věci, tak se podívejte tady. Pojďte blíž trošku. Veřejná lednice v Ostravě. Vidíte, tady si to opět můžete přečíst, pokud chcete. Jsou tady nějaké povídání, jenom to projeď rychle. Jenom ukaž, jak to vypadá. Ano, armáda spásy, o které jsem mimochodem mluvil v tom videu s tou Ukrajinou, že taky se dá přispívat vlastně na armádu spásy. A my to asi otevřeme a bude taková chvilka napětí, dá se říct. Takže Matěj, první asi ten vrch. Jestli tam něco vůbec je. Vůbec nic, není. Takže jako dobrý, aspoň to můžeme naplnit. Ano. Tak a tuhle ledničku asi otevřeme najednou, Matěj. 3, 2, 1. Je tam prázdno. Je to dobře, je tam prázdno, takže se tam vlastně vlezou všechny naše věci. Jak říkám, minule tam byly ty chlebíky, které už tam nejsou. No a jdeme to tam asi vyskládat. Takže zatím tím vrčkem tam ty rohlíky. Jo, nahoru nejdřív tady do té vlastně spižírny, do té špajsky. Tak. Vlastně všechny věci, které jsou dá se říct, nemusí být prostě v té lednici. A to jsou ty sladkosti a takové ty věci. Takže máte veškeré ty lízátka, sladkosti. Čokoládka, tak. Ano. Tady máme ty bompary samozřejmě. Co tady ještě máme? Tyčinky. Možná se ještě k něčemu dopracujeme. Jo, tady. Jo. Myslí tyčinka, takže toto zatím bereme. Všechno dáváme tady. Na konci samozřejmě ukážeme záběr. No, já mám teda tam taky. Jaké tam styčinky, lízátko a ty přebytky. Přesně tak a jdeme asi na tu ledničku, pokud tam ještě něco bude, tak to tam dodáme, že jo? Asi to je jedno, Matěj, začneme to nějak vyskládávat. Dezertíky tady. Ano, se tam když tak vleze, kdyby tam dal někdo jiný, že jo? Což asi úplně nehrozí momentálně, jak to tak hodí. Paštiky asi. Ty paštiky taky? Jako, oni tam vlastně nemusí být, ty bych vlastně dal i nahoru. No, ty bych asi dal nahoru, jo. No. Takže ty dáme zpátky tady do naší špajsky. Tak, k těm rohlíčkům, že jo. Tady máme ještě ty bonbonky, které jsme zapomněli, ty taky patří nahoru. A momentálně věci, které už musí být v ledničce. Hermelín, uherák a samozřejmě ta švarcvaldská šunka, která je taková jako slaninová, vypadá hodně kvalitně, hodně dobře. Ale nebrali jsme to nejdražší, protože si říkáme, nepotřebují úplně jakoby značkové věci, hlavně, že se nají ti lidi. Jo, tohle jsme tam ukazovali, mám tady mlíko, které se taky samozřejmě hodí a to do ledničky by samozřejmě nemuselo být, ale je to lepší, že vychlazené. A to mám už jenom ty pití. Ano, tady už je zbytek pití, máme teda dohromady pět pití.
dvě velké a tři ty malé, půl litry. Já beru teda poslední džus a tu posolu, kterou jsem bral vlastně úplně jako první. Takže poslední dvě věci. Jak to tam naladíme? To je asi jakože podání. Tak jak Matěj teda, jak to vypadá? No takže nahoře máme ty vlastně mléčné výrobky, dole máme sýry, salámy a to mléko. Ano. A pod tím máme vlastně nápoje. Ano, a když se pojáme tady, tak máme ještě vlastně tu špajsku, což jsou rohlíky. Pokud byste tady chtěli přijít, tak nevím, asi vám tady teďka hodím adresu, kde přesně to najít. Je to vlastně u takového domu, azylového domu pro matky s dětmi. Vlastně je tady armáda spásy. Ano, je tady ta armáda spásy a máme tady teda majky, které jsme tady dali, nějaké sladkosti, mysli, které jsou vlastně této zdravější. Ano. A poslední 10 rohlíků. Takže Matěj, zavři to. Tak tady to sice úplně nedovírá, bohužel, ale tak lednice je důležitá zavřít. Jak jsem říkal, tady hlavně ještě tady jsou taky nějaké věci. Realizátorem toho projektu je vlastně potravinová banka, která je tady přístupná a je to pro lidi v nouzi, Matěj. Ano. Tak je to samozřejmě chráněno kamerovým systémem, kdyby se to někdo pokusil ničit nebo do toho dávat věci, které tam nepatří, nebo naopak toho brát hodně, co nepotřebuje a tak dál. Tady si můžete přečíst nadace ČES a něco o té veřejné lednici. Tak jo, já doufám, že tímto videem aspoň někomu pomůžeme. Doufám, že to mělo aspoň trošku smysl. Ano, nenakoupili jsme jídlo v hodnotě tisíců a tisíců korun, ale já si myslím a jsem zastáncem toho, že každá koruna se počítá. Rozhodně. A každý jeden rohlík, když to tak řeknu, protože lidi opravdu jsou nejenom na světě, ale právě i tady u nás, co nemají co jíst, a často vidíte třeba bezdomovce, jak se hrabou v popelnicích a jí prostě ty zbytky, které tam někdo nechá, třeba zbytky pici, zbytky, já nevím, i ty paštiky, kousky rohlíku a tak dál. Není to hygienické, tady to máte úplně v pohodě, takže pokud chcete, určitě si tady zajděte. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, určitě dejte like, pokud ne, tak samozřejmě dislike, to nějak pochopíme, ale pokud se vám video líbilo hodně, můžete ho sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády. Nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mi ještě neodebíráš, a to pro dnešní video bude už úplně všechno. S váma se dneska loučí Ondra Vlček a Matěj Herák a u dalšího videa zase čau.